další píseň jsem si zvolil nádhernou skladbu On My Own z muzikálu Bídníci. Thank you.
Děkuji. Rád bych vám zahrál svoji skladbu. Jmenuje se Butterfly Waltz, neboli Valčík motýlu. A já jsem minulý víkend vystupoval na koncertě v Německu u mého kamaráda a mně se tam podařila věc, že jsem tady tu skladbu uváděl v angličtině a byl jsem částečně nervózní a tak nějak jsem to zkrátil a víc než bych chtěl. A co se mi tam povedlo říct je, že jsem řekl, tady ta skladba vznikla na základě obrazu, který namalovala moje matka. Na tom obrazu je louka a jsou tam motýly. A je to strašně inspirativní. A později jsem si teprve uvědomil, jak krátce jsem to uvedl a lidi se mi tam začali strašně smát, protože jak může být inspirativní jenom slovo louka a motýly, tak schválně třeba to uslyšíte. Děkuji. Thank you.
Thank you.